existuje jedno zvláštní místo. Nahoře v Himálajích. Říká se mu Tygří hnízdo. O tom místě vím. Stojíme za tebou, jako rodina. Já žádnou rodinu už nemám. Pojď se jí na nákladák. Pojď, pojď ke mně, vylez. Mátě, za ním! Bála ses o mě. Taky jsem se bál. Zvládli jsme to. Jsi hodná. Pomohla jsi mi. Budu ti říkat Mukty. Ptají se, kde má matku. Mámu nemá. Je sama, jako já. A kam je vezmeš? Ne jen tak do hor. Do Tygřího hnízda. Ten pytlák udělá cokoliv, aby to mládě získal. Pokud má přežít, bude potřebovat matku. Tohle je teď tvůj domov. Tak běž, běž! Zachraňte Tygra. Již brzy v kinech.